Nazdar lidi, já jsem Markus a vítám vás u svého nového videa. Tohle bude takový trošičku netradiční, protože vzhledem k posledním událostem, které se odehrály, tak mě donutili natočit tohle video, abych vás prostřednictvím jeho informoval o tom, co se děje, protože teďka došlo k velké změně na YouTube a ty změny jsou docela dost zásadní a má to hodně velký vliv na herní kanály. Ještě bych vás chtěl poprosit o to, abyste po případě tohle video předali dále. Účelem toho je, aby se dostalo k co největšímu počtu lidem, aby byli informováni o tom, co se děje. Takže pokud budete sdílet toho video, tak vám moc děkuju. Sám ještě nejsem úplně obeznámený se všemi detaily, takže tohle budu hovořit ve zkratce, pokusím se co nejstručněji o tom v krátkosti, o co jde vlastně. Důvod, proč toho video točím, je, že YouTube přišel se zásadní změnou ohledně copywritingu neboli kopírování na YouTube a to se teďka zásadně bude týkat herních kanálů, který používají gameplaye, záběry ze hraní, který recenzují hry, povídají k trailerech a tak dále. Změny se hlavně týkají toho, že pokud budete nyní chtít nahrávat nějaký gameplay, budete si muset opatřit na to licenci přímo od vydavatelů. Všechny větší hry, které budete chtít nyní vydávat, budete moci jedině se souhlasem, a když ne, tak vám to YouTube zakáže. Nyní natáčet LPčka, aniž byste neměli bany, zkrátka skoro nemožné. A nebude se to týkat jenom záběru ze hry, bude se to týkat i třeba hudby ze hry, cutscene ze hry, a nebo třeba i obyčejných trailerů. A jak to ovlivní většinu youtuberů, hlavně let's playerů, protože přiznejme si, skoro všichni máme nějaký oblíbený let's play, na který se rádi díváme a chtěli bychom se pořád dívat. Co YouTube zatím vydal za prohlášení je, že větší kanály budou mít oprávnění, ale jenom pokud budou vlastnit platnou licenci, ale nebudou dostávat výtěžky ze svých videí, co vytvořili. U těch větších je nějaká šance aspoň, že by mohli dostat licenci. A u těch menších, kde je mizivá šance, že by mohli dostat licenci, tak to opravdu nevím. Většina zahraničních let's playerů už vydala prohlášení, že prostě budou muset vydávat méně videí kvůli těmto změnám a nebudou se tomu moci věnovat tak často, jak mohli dodnes. Pak je to ještě ten problém se schválením. I když budete mít platnou licenci a budete možná mít všechno, co na ty autorská práva těch her potřebujete, tak stejně YouTube vás bude monitorovat a pokud budete chtít tohle video nahrát s tím gameplayem nebo já nevím, čím ještě s tou hrou, tak musíte čekat na povolení od YouTube, což může trvat hrozně dlouho, může to trvat třeba 10 hodin, nebo třeba klidně to může trvat i celý dny. Takže když budete chtít vydat video v pondělí, tak možná vyjde ve středu. Co jsem ještě slyšel je, že by se to snad nemělo dotknout indie her, protože tam jsou vývojáři, tam jsou nezávislí vývojáři, takže tam by to nemělo být takový efekt. A do indie her by měl spadat třeba i Minecraft, takže toho by se to nemělo dotknout. Aspoň co se týče teda u nás, protože u nás je velká Minecraft komunita. Ale když by se to dotklo, tak nevím. Nevím, co s tím. Takže ve zkratce tohle znamená, že ty menší kanály bohužel nebudou z toho profitovat jako dodnes a ty větší kanály možná budou, ale i tak se jich to dotkne šíleně moc, jak už jsem říkal o tom monitorování, bude to mít docela velký vliv na ně. Nejenom let's playerů, ale třeba i těch, co recenzují hry, protože tam taky potřebují
dát nějaký záběr ze hry pro nějakou ukázku, aby měli diváci přehled. Takový třeba Angry Joe, ten má recenze delší než 10 minut. A i na to má teď vliv. Takže jsem zvědavý, jak to bude dále pokračovat. To je tak všechno, co bych tomu mohl říct. Bohužel do detailu jít nemůžu, protože ty nikdo nezná. YouTubeři už se s ostatníma snaží komunikovat, ale bohužel všichni teďka mlčí. Herní vývojáři mlčí, YouTube mlčí, nějaké partnerské společnosti mlčí, takže zatím se neví vůbec nic. To je ještě docela čerstvá informace, a proto tohle to natáčím, abych vás tím informoval. O tom, jak já to vidím, udělám ještě další video. Fakt tohle to mělo jenom informovat o tom, co se zrovna děje a proč se to děje vlastně. A právě prostřednictvím YouTube jsem vám to chtěl dát vědět, aby to věděli všichni z naší československý YouTube komunity. Doufám, že jsem vám všechno řekl, i když si teda myslím, že ne všechno jsem řekl. Pokud bych něco zapomněl pro ty, co už třeba o tom vědí, tak určitě napište pod video něco, nebo třeba co si o tom myslíte, o tohoto video tady je. Takže určitě neváhejte tady spustit nějakou debatu o tom, co si o tom myslíte všechno a jak to vidíte budoucnost hraní na YouTube. Že to by bylo všechno, opravdu nezapomeňte tohle video sdílet, aby se dostalo k co největšímu počtu lidem, ať si to dozví, co se děje na YouTube a aby věděli, na co se když tak mají připravit. Zvláště ti, kteří točí herní videa na YouTube. Ne všichni třeba o tom ještě vědí. Že vám děkuju moc a mějte se.